Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže vás vítám u dalšího partu, dalšího pokračování, myslím, že už je to 30 nebo přes 30. Přetáčím to, abych mohl, jak jsem říkal, tu čarodejnici za mikrofonem jezdit z 12 s mým sponzorem, což jsem rád, že mě podporuje a hlavně, že vy mě podporujete, hele. Zdraví. Minulém partu, co bylo, abych vám to připomněl, nechte ho. Abych vám to... Nechně. Tak Slackjack byl u Báby Harveyovi. Báby Harveyova si z něj bude dělat polivku. A já jsem jí teda jakoby chtěl, jenže jsem to nějak blbě přečet. Takže Slackjackovi jsem nabídnul pomoc. Tamhle něco je. Do killu. Což jsem toto nechtěl. Tak dobrý. Snad dobrý. Dobře, přejdem to přes most, bude to jistější. Tak. Au. Mě to tady ukamenuje, že? Ukyselinuje. Jinak, jak vidíte, mám 6 kulek, žádný granáty. To... bude velmi zajímavé. Tyhle, já to nesejmu a budu úplně v prčici. OK. No a tak Bobby Harvey vám je tam dávala pěkně kapky, že? Kdo sledoval, mohl vidět. Tamhle je mana. Co? Kam se to zase slítnulo? Co to je? Já to sfouknu. Dobře, tak už máme jeden granát na jednu osobu, což se bude hodit, abych mohl klídečku. Takže teď si musím do kelu vzpomenout, kudy to mám jít, abych tady nebloudil. Tam tudy jsem přišel, takže tudy to? Jo, tudy to je vlastně. No a v dnešní partu zase pokračuju do hospody Hot Pits stále. Takže uvidíme. Tak, tady máme ty tři zmije. Vezmem si zbraň, ještě tam mám dvě kulky. Pojďte, děti moje. To se trošku nepovedlo. Nepotřebuji přijít zase o celé zdraví, že? Jinak jsou tady ty rybenatky. Takže ještě jedna kulka. Děti. Doufám, že jsem to... Ještě tam jsou teda dvě, no. Granátu... Jsem sebral ten granát. Nebo jsem ho nesebral. Ach jo, já se musím vrátit to přes. A nebo víte co, já to zkusím. Bez vracení. Ale teď jsem si dal ovládnutí pryč. Zase trouba. A zase. No takže mi držte palce. Palečky. Teď to zvládnu, protože... Dáme jedno aktivní, dáme taky aktivní. A tam je ta zajeblá ryba, že? Mě to tady určitě zabije. A nebo možná tu ryb... Možná to nepotřebuju. Přestaň. A možná taky to potřebuju. Tady se dá projít, hej? A se tu dá projít. To je jedině dobře. Co tam je?
Chtělo by to nějaké zdraví. Budu opatrnější, pokud to půjde. 160 metrů na to prdím. Aké runy, dá se to hrát podle mě i bez špízu. Mám plno. Prý v této místnosti nemůžeš. Jablko. Víc už neunesu, dobrý. OK. Hele, tady je... Mianíš. Nejde se zvednout? Dobře, tak nevadí. Tak. Možná, že se teda vrátím do ty hospody. A dneska bude další save, teda. Už jste si určitě na to zvykli. Jo, jinak natáčím večer. Kdyby to někoho zajímalo. A budu pořád, asi budu spamovat, když říkám, že bych rád hrál DLC Čardenice. Ale vidíte, ono tam je CC. Hound Pit. Hospoda Hound. Aha, já jsem četl Hot Pits. Hound Pits, nebo jak. Takže jo, já jsem tohle dokončil ještě, když jsem teď začal, našel jsem 578 minci, nalezené z Sokolovy malby nic. Chaos jsem udělal velmi vysoký, zabití nepřátele. Dobře, nebudu nic opakovat, jdeme. Zpady Hot Pits, Hound Pits, Hot Pits. Tamhle mám svoji holku. Bych ji měl asi zkusit uspat. Please, no. Oh, it's you, Corvo. Thank the stars. We all thought you'd been killed. Kolem mi řekneš dvakrát ty. She is a seamstress. He seemed sure you'd survive. I saw him on the river shortly before the killing began. He was smart enough not to come ashore. But I'll bet he's still out there. Looking for you is my guess. Havelock called us into the yard, but I wasn't feeling well. I just watched from the attic. The Admiral brought his cutlass. He stuck Wallace through the eye with it. Then he did Lydia. Callista, he shot in the back with the pistol. Odehrávali věci, když tady Emily to vše věděla. Tak to není dobrý pro Emily. Now no one could ever know. Pendleton wouldn't even look anyone in the face. They said it was time for Sokolov and went off to his cage. I don't know what happened after that. Emily was there when the killing started. Poor child. I hope she hid her eyes. The Admiral said that Martin was right. They talked about it. And they started to worry they'd get executed for all that they'd done. Jo, dobrý, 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 dobrý. Takže se tady odehrálo, že zhruba jak to chápu já. Že vlastně ten admirál. Tohle jsem pak ke konci už jsem to dělal na schvál, jo, abyste si nemysleli, dobře. Tak. Co jsem pochopil, takže tady už oni nejsou. S tím admirálem. Tyhle, to je hrozný. Že admiral ani nevěděl. Jo, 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 keci. A střílelo se tady klíče? Barák se nějak změnil, nebo se mi to zdá? Do Kelu? Oni už tady běhají. Hej, tak to není dobrý. Třetně se lojalisty. Tam se nedostanu, tam je to zabarikádovaný. Tady taky nic. Odehrálo se tady spoustu věcí, prostě udělali tady převrat, teda. Ale já tudy musím, že? Nebyla ta runa. Tak je ještě jeden. A rozjedem to. Crazy mask
creeping closer and closer, ever closer, until... Cut it out. What's so impressive about Corvo anyway? Vůbec tak hrozného. Who's he got up against? A couple of high overseers, a couple Doufám, of že jsou... men? He could never stand up to him in our training. Well, now I do hope he shows up. I want to see you run crying for the cover of the tall boy. Tak, a ticho buď. Chtěl jsem říct, doufám, že jsou moji, ale jak tak vidím, tak to přeskoč. Tak nejsou. Tam je ten stroj. Ten je asi hodně vysoký, takže mě asi nejspíše. Jo, ten mě uvidí. A na tohle se vyprdnu. Já teď musím najít ty lojalisty. To bude zlý. To není pro občany Dunwaldu. Tady by mě už nemusel vidět, že? Dobrý. Sem to nejde, že? To je škoda. Teď jak dál? Mě by zajímalo, jak já vlastně zničím ten stroj. Kudy dál? Počkej, já střechu. To nedomysleli. Tak vysoko vlastně. Dobře, tak takhle. Do prkeny ohrady. Nemáš slabinu. Oh. Okay. Nezdá se vám to, no, že... se trošku drbe. Mám granát. Tyva, já nemám granát, já bych to mohl zničit, hej. Tam nechci spadnout. Dobrý, kde je ta runa? Potřebuju tu runu. To je tady někde, 13 metrů. Ty jo, se klepou všechny baráky, to není normálně toto. Ha, tam je další. Hej, tak tohle je moc. Doufám, že nevidí do takové vejšky. Lidi! Vidí mě! Lidi! On mě vidí! Jaj, co spadnu? A jsem vevnitř. Fuj. Je. Pojďte tam někdo. Zmizel nám. Ty vole, to... Pojďte hezky, jeden za druhým. Generále! Upadla vám hlava. Tak já jsem si to tam neuložil, že? Uvidíme. Začal jsem zlehka. Vypadalo to nadějně. Začal jsem tady. Wow. Velmi nadějné. Co máš proti Corvovi? Počkej, abych to mohl proběhnout jako Chris, že? Tady jsou jenom dva. Tak, kde máš hlavu?
Oberem a zaberem. No tak. Hop. Takže. Tak. Tak. Ticho buď. Nikdo se tě na nic neptal. A tentokrát si to přesejvnu tady, aby, kdyby náhodou. Už, já jsem myslel, že to bude jeden safe a není. Ale nevadí. Když tam je ta bestia. Když do toho bouchnu. Ta runa je určitě tady, že? Tak, to jsme dobře spadli. Ty vole, počkat, já mám taky. A zas to nedám, že? Come on, please. Jo, tak co je? Kráčové. Jo. Druhý fail. Dobře, s tím se nepočítal, no. A takhle to dělají moje děti teda. I ten... Proč se to trpe do prkeny? I ten můj kluk hraje lépe než já. Ty vole! Padej dolů. No tak. Oni jsou nějaký silný. Není možný. Pádej hlavo. Tak už všechno, ne? Snad. Tentokrát se to asi povedlo. No tak. Milý Korvo. Milá Emily. Teď nemám právě čas. Nechci nést tělo. Jste měli bouchačku? Jo, náboje. Okay. Se tu radši skrčím, protože to tady zavání průserem. Dobrý. Kde byla ta runa? 14 metrů. To ukazuje tady, že je za oknem. Venku teda. Ne za oknem, ale venku, dobrý. Se podíváme, co tady. Tady to vypadá čistě. Už se musím naučit zavírat dveře, že? Jo, tady to vypadá. Aspoň se můžete podívat, když se cíká, když se romská komunita stěhuje do lepšího. Hello? Je tu někdo? Všechno je zničené. Hele, máme plány, což se hodí. Kudy jsem to přišel? Bude, hele, a tady další elixir na zdraví. Na zdraví, na zdraví. Dělá to posázavý každý. Jo, ale co s těma robotama do kelu? Koupelna. Nepotřebuje někdo se vykoupat? Myslíte, že funguje voda? Jo, tu jim ještě nevypli. No zase otevřený ajclík, foj. Takže... Cože to mám dělat? Rokajné indice, jeho plánech najdi. Ko...
Babinu Kamej. Jo, já se podívám, jestli teda ještě si můžu přidat. Na schopnostech. Jo, můžu. Můžu, mám 5 run, fajn. Hned to použijem. Tady je potřeba 8 run. Bytost, takže... OK, doufám, že se to přesejvne, ale asi koukám, že to budu muset uložit sám. Jo, tady jsem byl. Takže dolů. Dolů. Ani bych se nedivil, kdybych musel jít kanálem. Oni jsou tamhle. Dobrý Kenny ohrady. Hele. Máme chleba. Okay. Tak tohle by bylo. What the hell? Nebudeš dělat bordel, že ne? Tady se tam nedostanu. Když tam musí jít tudy. Teď by to šlo. Ale tam je brána. Tyhle, teď tu stojí další. Tady jsou tu dva. Počkej, kde byl ten sles? To bylo tady, že jo? Co? Někdo viděl? Dobrý, tady to nebylo. Já už vím, kde to bylo. To bylo tady. Hele, co to je? Rozkazy strážce. Že to sebe na majáku, na ostrově. Jo, dokud nebude jistota, že vám z někdo zaplatí. Tak to je v dílně Pěra. To se ti řekne. Ať tu šmajdá ten vobr. Vobr. No, já na to nemám ono. Dobrý, teď mám šanci. Já tu nejsem. Ne! OK, fuj. Teď jak dál? Jednu příšeru bych měl z krku. Vím, že tu jsi, já taky. Okay. Já si doplním, mám si bouchačku a můžem si hrát. Ty mě nezabiješ, doufám, že ne. Ne, takže jo, já se s váma rozloučím a mějte se.